sai se pure muset però lì. Nyak. Moje letka měla děbe. A protože byla druhá, tak prakticky to bylo ano číslo od 20 do 40. Každá letka měla 12 aeroplánů, 12 pilotů. 622 letů, čili 622krát jsem do toho aeroplánu vstupoval. 620krát vystupoval normálně a dvakrát jinak. Poprvé po nouzovém přistání do terénu jsem vystupoval bez podvozku, takže to bylo nízký, že jo. A v přistání na jednu nohu, jsem přistával i na jednu nohu, jedna noha se nevysunula. Takže chvilku to jelo ještě po tom přistání na té jedné noze, pak to spadne, levý křídlo se zachytilo a teď se ten zadek stoupal, až se postavil kolmo k zemi, ale nepřepadlo to, spadlo to naspátek a ten trup se za mnou ulomil. Sedím po mnoha letech mem a můžu říct i, no to je velký slovo milovaném, ale já jsem opravdu na tomhle letounu lítal rád a lítal jsem na něm víc než 4 roky kvůli různým okolnostem, ale vůbec mě to nevadilo. Víme z pověstí českých, že tento aeroplán neměl být příliš jako oblíben u našich pilotů, ale bylo jich hodně, kteří asi měli stejné pocity jako já. Samozřejmě se nikdo, kdo delší dobu lítá, nevyhne i nějakým příhodám. Neměl jsem jich zase tolik, ale pravda je, že musel být člověk, nakonec na každým letom musí být člověk připravený. No a co k tomu dodat ještě?